Dobrý den, jmenuji se Petra a dnešní video pojmeme trochu praktičtěji. Dnes si totiž vyrobíme základní žloutkový krém na stroji Chef od Frigomatu. Již jsem si pro vás připravila suroviny, které budeme používat. Mám tu mléko, cukr, žloutky a rýžový škrob. Nejprve si odklopíme víko a do stroje nasadíme přídavné míchadlo. Následně vezmeme mléko a nalijeme je do stroje. A potom si v karafě smíchám cukr, škrob a žloutky. Důkladně promícháme a následně směs nalijeme do stroje. Následně si přiklopíme dvířka a odejmeme vrchní kryt. V menu si najdeme recept na cukrářský krém a stisknutím tlačítka spustíme výrobu. Stroj sám teď směs ohřeje, uvaří krém a schladí. Ve chvíli, kdy bude krém schlazený, stroj nás na to pípáním upozorní. A pak už stačí jenom vzít nádobu a krém do ní vypustit. Chcete-li se dozvědět víc, kontaktujte nás pomocí našeho webu cesk.cz nebo pomocí našeho Facebooku a Instagramu. A nebo se za námi stavte na naší centrále v Brně.